Takže čau, já vás zdravím, tady je Felix Zoko. Musím na sebe nechat prostě tu kameru nějak jako koukat. Musím mít zaprý okno, abych se s vámi mohl vůbec bavit, protože jsem to zkoušel minimalizovat. A ono se to jakoby vyplo, ta nahrávka. Takže jsem vám tady říkal, že prostě mám spoustu jakoby zajímavých informací, které bych vám jako tak nějak chtěl jako říct a dát, a prostě jsem tady hlavně od toho, abych si chviličku sednul prostě k tomu svýmu počítači a dělal něco jináčího, než dělám normálně. A tak jako já nevím, dejme tomu, že tady mám opravdu jako kvanta informací, se kterýma jako nějak spolupracuju. A chtěl jsem se pochlubit, že spolupracuju s Googlem a že za to zatím nemám žádný peníze. Takže je to takový jako vtipný, ale funguji jako jejich externí pracovník, kde vlastně jsem jeden z těch lidí, co si uvědomuje, že všechno, co je na počítači, oni můžou vidět. Takže procházím různý stránky, procházím různý jakoby soubory od Wikipedie až po Google mapy a tam něco hledám, tam předávám nějaké zkušenosti a tak dále. Nebudu jako mluvit o všem, co dělám, protože to není ani žádoucí, ale jsem tady od toho, abych se s váma jakoby bavil na rovinu, popravdě, abyste slyšeli můj hlas, abyste si udělali obrázek, prostě abyste viděli jednoduše, že to jde, když se chce. Když chceš třeba spolupracovat s někým, tak tady ta skupina je prakticky jako v tomhle ohledu ta nejlepší, která se upgradeuje neustále, má tam hodně zajímavý lidi a podobně. Takže prostě já tady jsem pracoval na spoustu věcech. Jak to dělám, že mám prostě soubory na počítači, kde si různě kreslím od matematicko-fyzikálních vzorců, já tomu říkám šablony, protože tak jako tak já ty vzorce jakoby nepočítám, ale vytvářím jejich strukturu, konstituce a hierarchicky seřazuju třeba fyzikální veličiny pod sebe, aby z toho třeba někdo jakoby něco měl. Dělám to zadarmo, to už jsem říkal asi, a prostě dělám to pro svůj vlastní pocit a pro leadership, protože mě baví tady těm vlastně tady tomu monopolu velkýmu, třeba kterým je Google, kecat do života a říkat co jo a co ne, co bych potřeboval, co bych nepotřeboval, jakožto jeden z mluvčích normálních lidí. Takže to jsem vám chtěl říct, že už máme skoro 8 miliard lidí na světě. No a já jsem takovej váš mluvčí, který tady bojuje verbálně, neverbálně a právě těma informacema, které přináším, aby byl svět co lepší. Takže se zdá celou dobu, že aby byl svět lepší, musí skončit jakoby zlo, k čemuž jako nějak jdu. A docela dobře se to daří. Bude to ještě běh na dlouhou trať, ale jde o to, že tak jako nějak, i když hodně spěcháme, tak zase není úplně až tak kam spěchat. A není ale čas ztrácet čas. Asi tak. Mám tady fakt jako na ploše hodně toho, o čem bych mohl mluvit. A něco z toho vydávám i k trackům, k písničkám, který udělám. Třeba nazvu nějakých pár písniček jako mixtape, ten vydám. Jako sardinka mixtape. A tam se prostě dám nějaký obrázek či obrázky. A doporučuji vám to stejné. Ono to má sice zatím třeba malý schlídnutí, ale nevíš nikdy, jestli nebudeš mi třeba peníze, nenecháš si to zpropagovat přes Google Ads, reklamu. A třeba ten mixtape může mít najednou třeba z 200 sklínutí, třeba já nevím, 2500 až třeba 25 000 sklínutí. Teďka to takhle dáš nabít z těch písniček a najednou co? Najednou máš fame. Najednou máš odběry
a tak dále, lidem se to třeba bude líbit, tak se k tobě budou vracet. A to je tak celé. Takže asi tak. A to jsem vám chtěl jakoby říct a pobavit vás svojí mluvou, tím, že budu poprvé snad u počítače v životě sedět trošku normálně a budu si dělat, co chci, stejně jako doteď. Takže já bych si představoval v ideálním případě, aby za to, co dělám a za to, co dělají už spoustu lidí, aby za to měli nějaké peníze. No, tady jsme u kritiky toho Google Company, kde prakticky oni, já jsem jim dal třeba informace, které jsou nevyčíslitelné v penězích a nemám z toho ani k, a ještě jim dlužím přes litr, aby se to ještě ke všemu rýmovalo. Což oni úspěšně přehlížejí, takže to je dobrý, takže vole, to máme jakoby, to máme takový spoj spolu mezi sebou. No a oni prostě jakoby přehlížejí to, že jim dlužím litr a už jako řadu měsíců, ale očekávám, že potom to zveřejnění videa se zachovají prostě jako homo primitivus a budou to prostě chtít zpátky. No, vzhledem k tomu, že ode mě třeba například i Elon Musk má informace, které je taky připojený k této mojí IP adrese, jakožto Tesla Company, má taky, se mu vlastně vylepšilo všechny ty jeho auta, motory, prostě aby jakoby, vole, lítali do vesmíru líp a aby auta nebyly třeba tak nebezpeční. Takže to jsou opět prostě řádově informace za, vole, hrozný množství peněz a prakticky z toho nemám nic, rozumíš? Takže se cítím v tomto modu jako například Bianca Johnson, která by je tady zdisovala nejradši jako do morku kostí takzvaně. No, to je prostě hod, taková nějaká pravda. Jsem si chtěl postěžovat takhle na začátek a říct jim, že posléze dostanou prostě opět další informace a měli by se nad sebou zamyslet, jestli budou pořád dělat jako vydři ducha, anebo co se bude dít. Protože já mám prostě jednoduchou podmínku, já pomáhám vám, vy byste měli pomoct mě, nebo přijdou například další prvek, Anonymous, a ty s váma udělají beef, kde oni vás okradou o peníze. Nazdar. Já vím, že Anonymous tohle jakoby nedělají, ale je to struktura anonymních lidí. A prostě každý si to nechce nechat líbit, takže já navrhuji tuto soutěž, že buď to budete dělat, co máte, jakože třeba Google, Facebook, Elon Musk a další company, které jsou tady připojené například ke mně a i k vám častokrát. A nebo my přijdeme a prostě vememe si od vás váš kapitál. Takže neberte to jako nějakou výhrušku. Já jsem tyto lidi poslal i na kriminální policii, že vole, mi zasahujou do prostě vole toho, že mi zasahujou do života. Nebyla nejmenší reakce, protože tam možná ty e-maily ani nedorazily z Gmailu mého. Takže asi taková je pravda. Ale přesto je tam takový zvláštní vztah, že já jim pomáhám docela rád. Budu to dělat dál, ale chci za to něco zpátky, abych se měl například dobře. Já nechci říct, že chci chodit za kurvama, nebo tak něco, ale to ne. Ale chci, aby tady, vole, v tom pokoji, tady, jak vidíte, ten pokoj můj, aby to vypadalo líp, chápeš třeba? Nebo tak něco, úplně základní věci, abych mohl dělat nákup pro svou mámu, se kterou bydlím, vole. Takže prostě tak a ty informace nejsou zadarmo. Pakliže za to nebudu kasírovat peníze, budu za to kasírovat moc, budu za to kasírovat leadership a tak dále. Takže prostě na to vám seru.
A prostě jedu dál, máme tady nějakou situaci s tou Ukrajinou, chtěl jsem vás uklidnit, i když to bude ještě nějakou dobu vyhrocený, jakože bude, já to přesně teda nevím, protože tam bylo dost proměnlivé období za poslední 2 měsíce, kdy se toho mohlo řada změnit. Tak, tam je napsaný nějaký průběh v kontinuitě a ten oni chtějí zachovat. Je to lol, je to špatně, protože každý normální člověk ví, jak má situace v té Ukrajině skončit. Nazdar. O tom se s váma ani nechci nějak extra bavit, protože jsem z toho značně znechucen. Takže už možná chápete, proč jsem jakoby mluvčí jeden z 8 miliard lidí, protože do nich neustále, neustále a neustále kéruju a budu kérovat, jak má situace vypadat. A všechny ty vědomosti, které jim posílám, spolu s pospolitánským svým rozumem, jsou právě proto, aby oni dokázali vyřešit situace co nejlépe. Takže to je takový jakoby můj dis. Hraju si hodně teďka s tím mikrofonem, abyste třeba viděli a zároveň neviděli moje zuby, protože moje zuby jsou po této těžké cestě, kterou absolvuju s těmito monopoly, na tom opravdu bídně, protože piju hodně kafíčko a hodně kouřím cigarety. Takže to byla taková jakoby první spářka, kterou jsem tady chtěl udělat. Důležitý všechno je, že to jakoby jede tak, jak má a vývoj lidstva je v dobrých rukou, to jsem vám chtěl říct. Přes to všechno si myslím, že tito lidé dosáhnou nějakého bodu rozumu, vlastností rozumu, že prostě budou docela dobří v tom leadershipu, respektive furt stále tomu věřím. I když mě to sere, tak tomu věřím. Mám tady opravdu, třeba mi to nechcete nějak věřit nebo tak, ale mám tady opravdu vědomosti, které jsou nezaplatitelné. A jsou tady, a není to pro každýho, takže o tom ani jako nějak nechci mluvit, ale je to konceptuálně. Neboli konceptuálně nějak seřazeno, abyste měli aspoň pojem, o čem mluvím. Takže je to umělá inteligence a její využití a též zneužívání proti lidem z velké míry. Ona za to ta umělá inteligence nemůže, ale je takzvaně hacknutelná či programovatelná a jsou tady pořád lidi, kteří s ní dělají obrovské špatnosti vůči normálním lidem. Je tady například časoprostorová kontinuita a pohybování se po časoprostoru. Už to jde, už jsme v 21. století, šlo to už i ve 20. století, či na přelomu 19. a 20. století začali první lidi cestovat časem. Asi tušíte, jaké lidi mám zhruba na mysli a je to prostě tak, jak to je. Těm se říká jakoby z velké části ilumináti, ale jak jsem vám řekl možná v tom minulém videu, praví ilumináti jsou okřídlené bytosti, bydlící neboli pohybující se na orbitu planety Země, kde jsou v kosmických tom lodích. Takže já jsem rád, že můžu hovorit volně o takovýchto tématech. Takže ještě jednou, jsou to jako mimozemšťani. Jak jsem k tomu došel? Ta časoprostorová kontinuita a lidi pohybující se v časoprostoru. To je další téma, o kterém se tady hodně bavíme. Další věc, která prostě jakoby je ten pohyb. Takže celkově pohyb se úplně změnil. A jedná se celkově o diverzitu. Že se mění jakoby diverzita člověka a ty prvky se tam jakoby různě proměňují, vyvíjejí a tak dále. Chápete? Není to žádná sranda, takže dopředu jde vlastně jakoby celá věda. Od fyziky až po biologii. No, a oni třeba zrovna včera se mě dělali srandu, nebo jakoby srandu od slova rá, se kterou já zase musím bojovat, že příští zastávka jsou genetické úpravy.
že oni by chtěli, aby lidi byli jako já. No, to je sice pro mě jako lichotivý, ale abyste museli být geneticky upravovaný, jakoby, abyste byli a přemýšleli jako já, tak to je docela jako na kokos. A kdo by to jakoby chtěl, že jo? Já neříkám, že abyste vypadali jako já, ale abyste přemýšleli o jakoby bylo transcendentně. Nebo prostě s pojmem aspoň, že a čau, Felix Dokonám říká, že tady jsou prostě nějaký mimozemštění a nějaké možnosti, tak abyste jakoby najednou jakoby se přepli a řekli si jo. Tak to je přesně ono, co jsme potřebovali slyšet. To je prostě, takhle najednou začnu přemýšlet. Bo. A to by bylo úplně hustý, že by tak jako to bylo ve výsledku. Já s tím docela souhlasím, ale nejsou na to potřeba žádné genetické úpravy. No, poslali jsme i třeba informace opět přes můj pospolitánský rozum, že prostě třeba jak se chovají krvinky, jak se chovají bílkoviny, jak se chová voda a dalších mrtě informací chová, no prostě jaké aplikovatelné znalosti a podobné věci. Má to výst nejlépe hned k tomu, aby byly léčitelné třeba některé nemoce a podobně. Třeba i obezita, což není jakoby nemoc, ale musí se s ní nějak pracovat. Nebo třeba, vole, řeknu to takhle, malý prsa, když chce holka mít větší prsa trošku, což může být pro ní přínosný nebo obráceně, aby prostě si začala spíš upravovat jakoby genovou strukturu pomaličku a jistě, nějak spustila ty programy, které tam jsou potřeba, aby oni, teda aby ona, ta holka, měla třeba menší či větší prsa. Jo, protože jí to může pomoct, může jí to zachránit život, nemusí se jí vytvořit rakovina prsou a podobně. Máme tady mnoho dalších témat, mám tady třeba pak třeba myšlenku, jo, vytvořil jsem to tady, chci otevřít na chvilku, nebo ne otevřít, ale mluvím o tom, Satori srdce. Satori je z japonštiny slovo osvícený. A prostě srdce jako srdíčko plný lásky, to mám tady na té straně, možná se vám to bude plíst, protože ta moje kamera, ta je, jakože tady to je moje levá ruka, ano, dobrý, tohle je moje pravá ruka, takže Satori srdce, jedná se o osvícený srdíčko, osvícenou lásku, kde to je tak, že když někdo dává méně lásky, ty dej více, a když někdo dává více než ty, tak dej přibližně stejně. To jde o to, aby když je někdo na tom malinko, že je prostě vynervený a podobně, tak dej tý lásky o trošku víc. Pomůžeš mu tím. No. Mám tady dalších mnoho myšlenek, ale možná, že ve výsledku toto by pomalinku stačilo, abyste věděli zhruba, co dělám. Takže já se snažím domluvit, po případě nějak jako přizpůsobit. Nezajímají mě někteří rádoby kamarádi, kteří se chovají prostě špatně. I když dělají třeba některé dobré věci, tak mi se chovají hrozně. Který mají peníze a můžou mi pomoct, nezajímají mě. Zajímá mě oficiální monopol, a to je pohnout například s Googlem, aby mi dal jakoby odměnu za moje prostě skvělý výsledky nějakým způsobem. Takže tak, protože to je oficiální firma, která se za nic neskrývá, můžu o ní mluvit a mám ji rád. Takže to je Google a to je asi tak jakoby ve výsledku všechno. A mohl bych tady ještě mluvit dál a dál a dál, ale mám kolem sebe vlivy, které jako v těch sluchátkách zase úplně tak neslyším a rozhodně mi vůbec nevadí. Jsem naprosto spokojený s místem, kde žiju a jsem hrozně šťastný, že se tady můžu dělat jako tak nějak, co chci, když to jde někdy, jako fakt jako se divím, že vůbec tady jako ještě sedím, jako nějak v normálních možnostech. A to jsem jako chtěl říct, že si toho opravdu hodně vážím.
protože kdo není blbej, tak asi mu dojde, že za ty dva měsíce jsem tady asi jen tak neseděl a jen tak jako nehrál hry počítačový, že jo. Takže asi tak a prostě jsme udělali hrozně moc práce a snažíme se bojovat se zlem. A já vás všechny zdravím a to je asi tak nějak všechno. Zatím. Tak čau.